U mikrofonu mám Ondřeje Lašku, trenéra pardubického týmu. Ondřej, jak byste zhodnotil celkově turnaj? Celkově turnaj bych zhodnotil kladně, kluci bojovali, snažili se, předvedli dobrý výkony i proti soupeřům těžkým. Na konci nám trošku došly síly, pár hráčů nás výrazně jakoby překvapilo, pár zase zklamalo, ale celkově turnaj hodnotím velice dobře. Jak byste hodnotil to utkání o třetí místo s Ústeckým krajem? Bylo to velmi těsné, skončilo to jenom 4-3. Tento zápas byl hodně vyrovnaný, byl to dobrý zápas. Trošku naše nemohoucnost zakončení, jinak jakoby vyhrál šťastnější. Děkuju moc. Není to co.